A já jsem Maky a vítám dneska se dalšího Robloxu s Andou. Dneska tady máme další obíčko. Ven Maky, že jo? Ano, to je přímo, že Ven Maky Space oby. Jo, krása, máme to krásně ve vesmíru, takže lidi, koukejte na ten vesmír. Je to úžasné a samozřejmě tady asi vesmírná bugina, nebo aspoň to tak vypadá, teda taková jako fakt nabouchaná. Můžeš tam. Ale jezdit nemůžu. No tak to je jasný, ale fakt je nabouchaná. Hustý. Rofl? Sakra, no. Co to je za jméno? To nejméno, to je jakože, že se směješ, ale nevím, asi to, no to je divný, nevím. Nebral. Okej. Radši. Jo. Tak, tak tady tohle bude blitkuní, počkej, byli. Cože? Byli. Co? Jo. No chci říct blití, ale jakoby... Že to bude jak zblití, ale proč? Ne, jakože, no, jak skáčeš takhle dolů a vidíš ten vesmír pod sebou, ale já jsem chtěla říct, jako podobný tomu slovu, jako blitky, chápu. Ale dobře. Nevím, jak jsem to chtěla sklonit. Jo, ježiši, to je, dobrý. To bylo celkem nebezpečný. Já jsem právě tady čekala na to, že jsem chtěla vidět reakci, no. Jo, já si zkusím vzpomenout, ale fakt nevím, co jsem chtěla říct. To je jedno. Dobrý. Tohle mě třeba tady vždycky u tohleto, u těch čtverců, když, hele, tady to někdo nevychytal o jeden centimetr, no, budem tomu říkat centimetr, jo. Nikdo nevadí. To je jedno, musíš dbát na detaily. Tak ne. Počkej, co to dělá tady? To bílý? Nic. Nic, aha. Já jsem přesto přešel jenom. No jasný. A to jsi měl skákat? No tam přesto bílý, jak říkáš. Jo. Tak já ne. Tohle bylo hustý. Tady máme schody. Schody okay. Do nebe. Spíš do vesmíru, než do nebe, to už je vejš. Jem dí. Dobře. Já jsem se právě bála, jak to bylo trošku dál od sebe, takže jako spadnu. Dobře. Nebo že takový to ups a tam to najednou bude větší a chápeme se. Ok. A je to tím, to je taky jednoduchý, já jsem za to rád. Jo, mně se to líbí. Já počkám, než si to doskáčeš. Protože jak víte, tak nemám ráda, když mi tam někdo leze. Takže to nedělám i ostatním. Dobře, tak... Skákej! Tak jo, no. Já vím, Vašek vždycky na něco čeká, kdyby se mělo teprve rozsvítit. Ano. Okej, nevadím. Tady je ta gule, já mám strašně rád. Počkej, kde jsem to viděla? Jo, lidi, já vám musím říct, jo. A strašně mi to prostě připomnělo teďka, když jsem šla po Staromáku, jako je u nás v Praze. A jsme se šli podívat z práce na vánoční stromeček, jak je novej. No. A on je celý krásný. Oni nefungují checkpointy. Ne, dobrý. Já jsem se tak lek. Okej, ne. Co to je? No, povídej. No, tak ne. Tak, on je celý zlatý, ale já jsem neviděla, on tam pak má červený a modrý koule. A... Dobrý, už jsem se lekla, že se taky nespomnu. Kudy jsi šel? Skákal. Joha, asi tím pádem tam nemůžeš být jako dlouho. Asi jo. Asi, no já to dopovím, jo. Vánoční stromeček v Praze na Staromáku, tak je celý krásný zlatý a jsou tam modrý a červený koule. A hned jsem si vzpomněla... na tyhle ty krásný koule v Robloxu, co mi dáváte většinou do obíček, takže to bylo velmi milé. No, to je takový jako poznatek, co jsem měla teďka zážitek během týdne. Dobře. Je. Dobrý, no, cajku. Dobrý. Hele, a teď už máme teda konečně nějaký ty planety. Jo, a tuhle, co myslíš, můžeš na tu ohnivou skočit? Zkus to. Já umřu, počkej, já moc daleko. Hele, fakt můžeš. Hustý, počkej, tak si udělám fotku. Maky v ohni. Maky v ohni a dělá si fotku a tady je takový nick, jenom Venda. Počkej, kam musím skákat tady. Dobrý. Hustý. Ale já musím takhle jít přes ten prstenec. To je hustý, to by mě asi nenapadlo. To teda. Jakože to postavit, tak chápeme se, aby jsme... Jako, no, jako přejít potom, tak to jako chápu, ale zrovna by mě jako nenapadlo při tom tvoření toho obíčka, že tam postavím, kdo má tenhle prstenec? No, povídej, kdo ho má? Saturn? Ano. Dobrý. Lidi, planety umím, ale nevím, který je který, jo. Já si myslím, že ono to je jakože tak nějak postavený, jakože, no, hele, asi sestava, že tam je.
slunce, máš tam Venuši, počkej, Zemi. Počkej, kde máš to slunce? To je toho ohnivý, ne? Ale nevím, je to možný. Bych jako řekl. Asi jako teoreticky by to dávalo. No to je jedno, jdem dál, pojď Maki, nepřemýšlej nad tím. Čekám tady na tebe. Tím pádem ale Pluto tady nemá být. Že to je Pluto, spočítej si to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, ne, dobrý. Není tam, jo? Není. Skoda. Pamatuješ ty časy, kdy za nás to byla ještě planeta? Jo, no. Takže ona pak byla a pak zase nebyla. A ona není, ne? Furt teď tam myslím, že zase není, no. Že oni tam nepřidali, je. Já nevím. Oni tam pak nepřidali, oni ji odstranili a už čus, no. No, ale my si... a pak ji zase chtěli přidávat, jo. Znova. Tak my starý si to pamatujeme, lidi. Spíš Maki stará. Ty si to pamatuješ taky. Ne, ne. Nic mi na to odpověděl. Ne, ne. Lidi, schválně mi napište do prčit, musí to být tak blízko. Napište mi do komentářů, kdo, teďka fakt jako nepodvádíte, ale kdo si pamatuje, že ve škole, což si myslím si, že asi se nikdo nenajde, kdo ve škole se učil, že planeta Pluto, ještě planeta, jako patří ještě do naší soustavy. Myslím si, že tam asi nikdo nebude. Ale to nevadí, dávám vám šanci. Já to zkusím teda přeskákat. Chápu, slyšíte moji klávesnici, ale to vůbec nevadí. Vy jste si zvykli, už dlouho se mi tam neobjevil nějaký komentář ohledně mé klávesnice. Máky, máš život stále vás. Cože? No, v podstatě. Pojď Maki, honem. Dobrý, jo, běžím. Už nás doháněj. Nedoháněj. Ano, doháněj, mimozemšťani nás doháněj. Ježišmarja, ještě mimozemšťany tady. Počkej, to je moc, ježišmarja, to je divný, jak se vždycky třísknu do té hlavy. Ty se třískáš do hlavy? No, ty první dva jsem se třískla do hlavy. Dobře. Věřím tomu, že i ty, akorát si z toho nevšiml. Nikdo nic neviděl. Já jdu úplně až nahoru. Ježišmarja, jak je to dlouhý, dobrý, už jsme skoro na konci, lidi. Dobrý. Ha. Teďko čekám na tebe. Ježišmarja, ty máš vrtuly v prdeli, ne? No. No? Jednoduše. Je, ty jsi zvládla i tohle bez pádu? Jo. Tohle lidi Vendovi moc nejde, což se divím. Jakdy? Jakdy? No, teďka mu to ne... Počkej, to je jako naschval. Já musím no to naschval teďko zmizel, protože ti to vidělo, se ti to bojí, víš. Aha, nebo si na to šlo, stoupnul. No stoupil. Parchanta. Jsem tady. Okay. No, já jsem tady. Taky to. Vidíte Maki a umřete. Já se radši nehybu, abych... Krása. Upadly vlasy. Lidi, vlastně teďka jste viděli krásný důkaz, že mám paruku. To je pravda. No fakt, bylo krásně vidět. Hele, ale já jsem se, jak jsem se rozpadla, tak jsem se dostala na ten checkpoint. Jidoha. Je? Jo. Ha, dobrý, skáču. To nevadí, počkáme si hezky na Vendu. Ať nám krásně umře. Nebo počkejte, já tohle ještě, tohle zkusím. Že bych se nerada stresovala. A dobrý, máme tady sakra. Máme tady mé koule. Takové ze stounu to sakra. Trošku vypadá. Ze šutru. Ale krása. Jo, ty jsi zase spát? No tady u toho, no, tam jak jsi říkala, že se nechceš stresovat. Jo, promiň. Takže ještě jednou. Viděli jste jednou. Ho? Já jo. Takže po třetí, no. Po třetí. Přesně to tak. Nevadí, my si počkáme. My si na to počkáme. Chápu. Čekám, že to bude ještě na počtvrtý, ano. Tak co je mezi tím novým na Facebooku? Bych nečekala, že to zvládnu na poprvý. No, to já taky ne, zrovna u tebe. Chápeš to? Já vyskočím a jde dozadu někam. No, Vendo, hold, jsem asi lepší. Ne. Asi dneska, lidi, mi to prostě jde. Chtěla jsem něco vymyslet, něco smysluplnějšího, chápeš ale to? Moc... Ta postava je retardovaná. A ta postava nebo... Postava. Dobře. A nebo můžu říct, že Maki je retardovaná. Jo, takže kvůli tomu padáš. Ano. To by ti spíš měl právě jít. No právě, že ne.
Házem tu. Ha, vidíš, na pokolikátý, na po šestý? Hele. Lidi, napište mi to do komentářů. Neprovokuj. Já si to nepamatuju. Karma tě dostihne. Jo, to je asi dost možný. Známe to u makiny. Sakra. Jo, já to říkal. Ale, houby, kdyby si tady byl ty, tak nevíš taky na co skákat. Já jsem prostě jenom šel. Jsem tam. Vendo. No. No. Nic, já se nebudu hádat. Nebudu se hádat. Maki, já mám velkou hlavu. No vidíš, už nejseš jenom v realitě s velkou hlavou, už jí máš i v Robloxu. To je blbá. Lidi, jen taková vsuvka. U Wendy většinou říkají, že má velkou hlavu i v realitě, takže... Ale ne, ne. Vidíš, aspoň už to máš podobně. A dokonce jsem i paroháč. To není tolik vidět. To spíš dej si vlasy, teda já si lidi výjimečně vlasy dávat nebudu, většinou to zkouším, ale pak mi to fakt znechutí tu postavičku. No to je jedno. Dobře, okej. Okay. Krásně jsme to dokončili. A tady to hezky ukončíme, mně se to strašně moc líbilo. Takže když tak si to můžete přetočit na začátek a podle toho názvu, co řekla Wenda, tak si to najděte. Protože většinou na ty odkazy zapomínáme. Venda. A my se uvidíme dalšího videa. Doufám, že se vám to líbilo, že mi to krásně šlo a Vendovi ne. A mějte se krásně a čus. Čus.